nepatrilo. Blíží se déšť, který zničí naše kresby. Máme misi. Musíme tomu zabránit. Mini patrola už se žene. Tak jo, zůstaň tady a chraň kresby. To ne! Ten vítr odfoukl mini patrolu. Vraťte se! Vraťte se! Stát! To ne, zavolám tlapkovou patrolu. Jsem tak rád, že jste tady. Maršle? Žebřík! Pohodě, Raidre, myslím, že Kali se dlouho neudrží. Chasey, rozbal síť. Síť! Výborně! Julio, Julie, vemte jim ty deštníky, ať nám znovu neuletí. Co? Že by Kes na nás kvokal? Ten Kes to nebude. Je to Čikoleta, bezva. To bylo skvělé. Alexi, je čas dostat všechny dovnitř. Oh, všichni jsou v bezpečí. Ale déšť nám i tak smije naše kresby. Měl jsi skvělý nápad zakrýt je mini patrolou, Alexi. Myslím, že by to pořád šlo. Kresby jsou zachráněny. Kdykoliv se vám déšť chystá zkazit obrázkový den, stačí štěknout o pomoc. Pobřežní hlídko, už letíme! Ují! Teď můžeme s touhle superlodí vyrazit. Jakmile najdu startovací knoflík. No! Postarej se, aby ten robopes zůstal dole. Arr! A problém byl právě vyřešen. Který z těch knoflíků se... No? U všech morských děsů. No, vyplouváme! Našel jsi hlídkovou loď? Zatím ne, Raidre. A navíc se někam ztratil Marshall. To ne. Zkusím se s ním spojit. Raider volá Marshalla. Kde pak jsi? Jsi tam? Neodpovídá. Možná tu známku neslyší. Oh, je perfektní. Šupsní do mé nové truhly pokladu. Robopse? Já. Tady je plán. Schováš se za sud a já odvedu Sida z můstku. Ty se vplížíš sem a převezmeš loď. Utíkáči, co to děláš? Vodní dělo! Voda! Promiň, ale mám trochu problém ho vypnout. Tak ho vypnu já! To je hlídková loď. Tak a jdeme na to. Držte se plnou parou vpřed. Koukej to dělo vypnout. Co to zase je? Sidé svožbakle, přebíráme zpátky loď. Raidre, tak strašně rád tě vidím. Podivní motýlci létají nad Adventure Bay a způsobují zmatek. Raidre, zdá se, že ti motýlci létají z lesa. Tady je jeden. Aha, to jsou Melody Monarchové. Většinou následují tmavě fialového motýla, který létá před nimi a hledá potravu. Tady se píše, že bez skauta ostatní motýlci potravu nenajdou. Rozumím, Raidre. Budu hledat tmavě fialového skauta. Jestli monarchové následují motýla skauta, už vím. Robopse, zpět na základnu. Sky, najdeš další motýlí keř? Jasně, Raidre. Rocky, potřebujeme věci z auta. Ano, Raidre. Pro jednoho odpad, pro druhého poklad. Zuma, budeš motýl scout. Upravil jsem ti známku tak, aby dělala pištivý zvuk. Za mnou, hav motýlci. Musíme odklonit pár Melody Monarchů. Sky, už jsi našla nějaké motýlí keře? Nějaké vidím. Vlastně hromadu motýlích keřů. Jsou pěkně daleko.
Bezva, pošlu odvážné tlapky a motýly k tobě. Hele, asi jsme jich pár ztratili. Já to zařídím. Honem, motýlci, je čas zatřepetat s Bohem. Skvělá práce, tlapky. Přivedli jste motýly k potravě. A teď zpátky do Adventure Bay. Tak honem, letíme za kamarády. Ahoj, Denny, co je? Je, ahoj, Alexi, kde je Denny? Je na tom obřím billboardu, podívej. Pane jo. Stalo se to, protože starostovy kočky všude rozhazují propagační materiály. Holte mě! Hned tam budeme, Alexi. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Žebřík! Teď se přeles na žebřík. Jsem v pohodě. Ty taky, Denny. Extrémně v pohodě. Pane starosto, nemůžete tu rozhazovat věci. Přestaňte s tím. Ha, dokud nezvítězím, nepřestanu. Pomoc! Sky, musíš rychle zachránit Humdingera. Do oblak a ještě dál! Řekni Humdingerovi, ať na ně namíří tím dělem a potom vypálí. Starosto Humdinger, prosím, namište dělem na balónky a vystřelte! Ne, nepraskněte jich moc, nebo... Díky. Jeda, kam jste se poděli? Kapitáne Turbote, jak jde návštěva babičky Tilly? Nic moc, Ryder. Jeden zlý delfín ji odvlekl do moře. Co? Zdá se, že už je pěkně daleko. Žádný strach, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Mě asi zpátky na tu loď neodvezeš, že ne? Nebojte se, babičko, my vás zachráníme. No vy jste ale velice milí. Chasey, Zumo, jeďte. Chase! Zuma! Tak, kde je ten delfín? Ahoj, tlapky! Tamhle je, bráško. Tak jo, pane delfíne, otočíme tě zpět. Babička má problém se udržet. Chasey, je čas na olihní džerky. Rozkaz. Luf. Do toho. Olihní džerky. Skvělá trefa. Tak jo, Zumo, jeď za babičkou, kdyby uklouzla. Jdu na to! Juhu! Nejdřív jízda na delfínu a teď surfování na člunu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Strojvůdce Ed mi řekl, že vlak s karnevalovými atrakcemi na pouť uvízl v tunelu. Děti budou hrozně zklamané. Proto musíme zařídit, aby vlak dojel až na místo. Takže na tuhle misi potřebuju Rabla. Rabl už se žene. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Jak rád vás vidím, tlapky. Ha, špatná chvíle na to uvíznout. To bude dobré, je nám ukažte, kde jste uvízl. Aha, už vidím, jak se to stalo. Rable, můžeš ten tunel rozšířit? Puf, vrták!
vlaky. Vrátíme ten náklad tam, kam patří, aby mohl vlak pokračovat dál. Jdu na to! Tak jak to vypadá, Ryder? Skvělé, Rable. A náklad už je taky skoro urovnaný. Musím naložit už jen jednu věc. Pojďte sem, tohle musíte vidět. Náklad je zajištěný. Můžeme jet. Tak jo, musíme se ujistit, že už nic nespadne. Ještě to pouklízím. Strojvůdce Ede, jsme na palubě. Můžeme vyrazit na karneval. Viděl jsi, jak jsem vypadala v tom legračním zrcadle? Měla jsem nohy do vlnovky. Ano, viděl jsem. Když jsem viděl toho klauna, úplně jsem nadskočil. Hele, díky. O, já děkuju. Bez tlapkové patroly by žádný karneval nebyl. Není zač. Kdykoliv se vám zasekne vlak, stačí štěknout o pomoc. Mocné tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Tohle bude velmi podivná záchrana. Z nějakého důvodu odnesl kočičák na svém víru turbotovu loď na vrchol sopečného ostrova. Pomoc! Oh, to ne! Potřebujeme všechny tlapky na palubě. Bezva, mocné tlapky už se ženou! Opatrně, je tu spousta žavé lávy. Tamhle je tlapky. Vydržte, kapitáne. Tlapky, teď všechny vyskočte na loď. Společnou váhou bychom měli naklonit špičku lodi dál od kráteru a spustit ji dolů. Funguje to. Vydržte, tlapky. Připravte se na divokou jízdu. Moje loď je stejně dobrá jako námořníci. Díky, mocné tlapky. Mořská hlídka připravena do akce, kapitáne Rajdre, pane. Pirát Sid odvlekl potopenou šalupu. Takže ji musíme dohonit a vrátit ji, kam patří. Oh, proč jedeme tak pomalu? Co se to děje? Rajdre, sledujeme tu šalupu, ale teď to vypadá moc divně. Podle mě se ta šalupa snaží nějak vrátit zpátky. Ta stará ztroskotaná loď má v sobě mořského sumíše. Používal tu šalupu jako hlemíšť u litu. Sumíš v té šalupě bydlí. Sidé, tady Rajdr. Musíš tu loďku pustit. Oh, nikdy se nevzdám. Já tu loď našel, je moje. Dobře, Rocky. Musíš přeříznout lano. Připrav si autogen. Čekám pouze na pokyn. Chasey, sumíš musí být uvnitř, až přeřízneme lano. V lodi je sušené olihní maso, které ho uklidní. No jo, už ho mám. No tak jo, Rocky. Teď! Sumíš zastavil? Teď! Chasey, spusť naviják. Rocky, zahákni ho za loď. Právě se stalo. Můžeš tahat, Chasey. Ukážeme Chaseovi, kde byla loď. Ten sumíš tam bude spokojený. Přesně tady. Rajdre, díky, že jste zachránili tohle místo a sumíšku v domov. Není zač, sumíšku. Když budeš mít potíže, stačí o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Balón cestovatele Trevise nabral loď a silný vítr je pak odnesl až daleko do horké pouště. Takže tu loď musíme dostat zpátky na vodu? A taky Trevisův horkovzdušný balón, ale do vzduchu. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Vezmeš nářadí a postavíš velký přívěs, abychom na něj loď naložili. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou!
Rocky, pusť se do výroby přívěsu. Jasně. Teď musíme ten vyfouklý balon proměnit v plachtu. Rable, Zumo, jedeme! Přívěs na loď je připravený. Ta loď má parádní novou plachtu. Výborně, Tlapky. Jsem opravdu zvědav, jak tu loď teď naložíte. Rable, nahoď motor a začni tahat. Jo! Jo! Tato pouštní bárka je připravená na spanilou jízdu. Travisy, kapitáne, vydržte, zvedáme plachty. A vzhůru do Adventure Bay. A jste zpátky na svém, kapitáne. Díky. Z té divoké jízdy má sezónní námořník písečnou nemoc. No, měl bych otázku, jak dostanu ten balón zase do vzduchu? To nebude pro Zumovi vrtule problém. Vypadá to, že jsme připraveni vzlétnout! Díky za pouštní záchranu, Tlapková patrolo! Není zač! Kdykoliv zabloudíte špatným směrem, stačí štěknout o pomoc. Ryder, jsem ráda, že jsi tu. Nemůžeme najít naše kozy. Naženeme je zpět a taky opravíme bránu. Že, Rocky? Ano. Haf, haf. Šroubovák. Ohrada pro prcky je hotová. Jedeme. Paní starostko, co pak? Jumina kůzlátka mi právě rozžvíkala plážovou deku. Jsme na cestě. Tlapky, kozy jsou na pláži. Musíme je nahnat k sobě. Jasně. Pojďte, kozičky. Teď je mám na voru. Bezva. Ale kdo má ten vor? Co? Přišel odliv a odnesl je. Přesně tohle jsme nechtěli. Starostka řekla, že ti lumpové jsou tady, tak kde jsou? Vydali se na plavbu? Potřebujeme vodního záchranáře. Jo, jdu na to. Pomoc je tady, kůzlátka. To ne. Ryder, rozkousali vor a klády plují každá jinam. Co mám dělat? Musíme najít způsob, jak ty klády spojit. Oh, běžící kozy, jako na Joze. Kůzlátka, běžte! Jde vám to skvěle. Ještě odtlačím vás na pláž. Prckové moji, díky, Tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém s kůzlátky, stačí štěknout o pomoc. A tahle malá unavená kůzlátka půjdou domů. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Máme úkol na Jakově hoře a hodně to spěchá. Zlatokop Otis se řítí dolů na důlním vozíku. Jejda! Musíme ho zachránit a zastavit vozík dřív, než havaruje. Na to budu potřebovat Everest. Ty si vezmeš rolbu a pomocí drapáku dostaneš Otise z vozíku. Hrable, ten vozík by mohl narazit do Otisovy chaty. Vezmeš si bagr a nahrneš tam velký kopec hlíny, o který se vozík zastaví. Tamhle je Everest. Drapák! Tlapková patrola! Mám vás! Dobrý postřeh, Everest. Hlavně, ať ti to zlato neujede, prosím. Rable, připrav se. Důlní vozík míří k tobě. Už je tady, Ryder. Doufám. Zlatoušku? A je. Everest, valoun míří dolů z kopce. Zlatoušek se vrací. Rozmáčkne nás, když sebou nehodíme. Maršle, rychle jeď na břeh řeky dole pod kopcem. Držte se, Otisy! Vyšlo to, Ryder. Za to bobři budou mít potíže. Pospěš si, Maršle. Použij vodní děla a udělej před bobry bahno, aby se valoun zastavil. Jasně!
Jsem odvážným tlapkám náramně zavázán, že zachránili ten největší poklad na světě. Tenhle zlatý balón? Ne, mého přítele Bobra a jeho bobří rodinu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Podle Carlose a Trakra vyhnal divný zápach zvířátka z jejich domovů. Fuj. Utekla tak rychle, že si jedna opička ublížila. Maršle, vezmeš si lékárničku a musíš jí pomoci. A Sky, pomocí vrtulníku se podíváš z nebe, co ten zápach způsobuje. Odvážné tlapky už se ženou. Vidím Carlose a Trakra. Raidere, Maršle. Jsme tak rádi, že jste tady. Maršle, zkontroluj jí nožku. Rentgen! Nožka bude v pořádku, prcku. Chce to jenom obvaz. Fuj! Hnus! Sky, už jsi zjistila, odkud se ten puch bere? Jsem nad bažinou. A vypadá to, že z té vody vychází spousta zelených bublin. Teda, smrdí pořádně. Výborně, Sky. Maršle, zůstaň s ním. My jedeme k bažině. Ty bubliny jsou bažinný plyn. Někdy totiž staré rostliny a stromy pod vodou schní a vytvoří se smrdutý plyn, který dělá bubliny. Sky, pomocí vrtule vyžeň ty nechutné bubliny z bažiny. Bezva nápad, Raidere. No vida, hned to tu líp voní. Chasey, Maršle, už je tu čisto. Odvezte zvířátka zpátky do bažin. Provedu, Raidere. Teď můžeme začít fotosafari. A tady jsou přátelé, kteří by se s námi chtěli vyfotit. Mocné tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Díky, že jste přiběhli. Starosta Humdinger nějak vytvořil řadu superklonů sám sebe. To je celá horda Humdingerů. Klony unesly Kejtin salon a Katie a Kali byli uvnitř. Mocný Chasey, s pomocí své superrychlosti doženeš Humdingery a zastavíš je. A mocný Rable, využiješ své síly a přivezeš zpátky Kejtin salon. Mocné tlapky už se ženou! Cesta z kousků té ztracené budovy. Chasey, sleduj ji a pokus se je dohnat. Jestli to dokážeš, sleduj mě. Zastavte se, starostové, a položte ten salon na zem. Jej, to je výška. To ne. Hopa, míříme odsud. Katie, jsi v pořádku? Chce to další mocné tlapky. Maršle, potřebujeme tě ustržet. Jsem připraven na žhavou záchranu. Jsem tady, Raidere. Fajn. Mocné tlapky, je na čase se super nabít. Jasně. To jo. Sí, síla. Maršle, musíme nabít superskok, abychom Katie z Kali vysvobodili. A hned. Jdu na to. Maršle, dostanu tě pryč. Pevně se drž. Díky. Ajeje. Chasey, nadzvukový štěkot. Dostaň ten salon ven. Chyť ho, Rable. Díky za všechno, Raidere. Není zač. Mocné tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Skvělé tlapky, tahle záchrana bude přímo nadpozemská. Někdo proměnil maják v kosmickou loď a míří do vesmíru. A co hůř, uvnitř je kapitán Turbot. Jejda. Musíme dostat maják i kapitána Turbota na zem. Mocná Sky. Maják rychle stoupá, proto použij vzdušný vír, abys ho naklonila na stranu. Mocný Rable. Ty použij svou supersílu, aby byl mocný paprsek ještě mocnější. Musíme tu budovu poslat zpátky na zem. Mocné tlapky už se ženou. Tak a je to. Maják už nemíří do kosmu, Raidere. Mám tě. Bravo, mocné tlapky. Nevím, jak dlouho. Ho tak ještě udržím.
Zumo, Rocky, vezmete si vznášedla a sejdeme se na vodě. Rocky, Zumo, je čas se dobít. Teď! No teda, vidím až dolů na dno. Tamhle je! Je přímo pode mnou! Zumo, zastav ten maják. Míří přímo na mořského sumíše. A jo! Je jako nový. A taky jsem rád, že tě vidím, Francoázi. Zachránili jste mě i můj domov, Tlapková patrolo. Tlapky připraveny do akce, Raidere. Pane, díky, že jste tady. Starosta Humdinger přivezl popelářský vůz, tenhle Trashdinger. Jenomže do kabiny vlétl racek a spustil zpětnou funkci. A vůz rozhazuje odpadky po celém městě. Na tuhle misi potřebuju Sky. Hef, do oblak a ještě dál. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. No tohle, auto rozházelo odpadky i tady. Postaráme se o to s tímhle. Parádní auto, Raidere. Mrkni se na to. Tak tomu říkám upcyklace. Pozbíráme to a předěláme. Raidere, našla jsem Trashdinger. A kde je? Kousek za městem a jede k mostu. A otvírá se. Most je otevřený. A jak dostaneme to auto, když nám ty kostky blokují cestu? Spouštím záchranou upcyklaci. Líbí se mi, jak uvažuješ, Rocky. A je hotovo. A teď ho musím drapnout. Mám tě. Ha! Jo! To se ti povedlo, Rocky. Zase jste všechno zachránili, patrolo. Není vůbec za co. Kdykoliv vás překvapí Trashdinger, štěkněte o pomoc. Tlapky připraveny do mocné akce, Raidere, pane. Starostka a farmář Al skákali padákem a vítr je odnesl na skálu. Co? To vypadá nebezpečně. Poblíž skal se toulá puma. Na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. Ještě potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. To je pohled pro mé vyděšené oči. Pojď, Čikoleto. Pro pánička, Čikoleto. Mám tě, slepičko. A je. Dík, Sky. A hned se vrátím i pro vás, paní starostko. Ta puma šplhá nahoru k paní starostce. Musíme starostce pomoct. Wuf, zipline. Wuf, megafon. Paní starostko, teď přejděte po laně z té římsy. To jsem ale dobrodruh. Oh, ale ne dost velký na to, abych se utkala s pumou. Oh. Co to ta starostka jenom dělá? Oh, možná, že to nebyl ten nejlepší nápad. Maličká koťátka, jak milé. Raidere, musíme jí dostat dolů. Maršle, potřebuju tě u té hory. Už vrčím. Paní starostko, chyťte se žebříku. A je, prosím, přestaň. Mohlo by ses ublížit, prcku? Ale teď ho vrátíme zpátky, mámě. Výborně, Maršle. Ano, Maršle, jsi statečný. A i když jsou ta koťátka milá, jsem prostě kovaná milovnice opeřenců. Pojď sem, drohoušku. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Díky, že jste přiběhli. Emmy a Eddie jsou na návštěvě z města a nejsou zvyklí na zvířata. Pomoc!
Něco ty děti vylekalo a tak utekly pryč. Musíme je zastavit, než se ztratí hluboko v lese. Takže na tuhle misi potřebuju Chase. Chase jde přímo do akce. A Rabla. Rabl už se žene. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Vidím je, Rydre. A teď je naženeme. Uf. Megafon. Prrrr, Garby, pomalu, Betino, to nic, poběžte. To je ono, hodná zvířátka. Dobrá práce, Chasey. Rable, je čas postavit ohradu. Rabl už se žene. Super, tlapky. Teď najdeme Emmy a Eddieho a ujistíme se, že jsou v pořádku. A hele, tady něco leze. Pěkné. A tamhle leze něco dalšího. To ne, to jsou nějaké létající bytůstky, co visí vzhůru nohama. Říká se jim netopíři. Je tu tma. Pomoc! Jsou dole. Vytáhni. Naviják. Tak všichni, chyťte se, či z vás vytáhne nahoru. Naviják stáhnout. Uí. Díky za pomoc. Hádám, že bych měl asi říct. Díky, tlapková patrono. Kdykoliv se prťata dostanou do maléru, stačí štěknout o pomoc. Týme, máme velký problém. Dědovi došel sirup. Takže musíme zajet k Javoru pro další. Mini patrola už se žene. To je Javor. Našli jsme ho. Teď jen otočím tímhle a... Juchu! Už máme sirup. Ale jde to pomalu. Zkusím přidat. Ups. Alexi! Ahoj, dědo, natáčím ti sirup. Hodně sirupu. Proč to nechce jít zpátky? Ten sirup je tak lepkavý. Ajejda. Už vím. Zvládl jsem to, zastavil jsem sirup. No, většinu. Žádný strach, pomůže nám mini patrola. Možná budeme potřebovat něco víc. Dosáhneš na telefon? Je tu tlapková patrola. Ha, vodní dělo. To studí. Jo, ale už to tak nelepí. Díky, Marshle. Jdeme, dědo? Ne, Alexi. Ups, pardon. To nic, ten kohoutek opravíme. Že, Rocky? Přesně tak, Rydre. F, drapák. Až řeknu tři, tak ten prst vyndáš. Raz, dva, tři. A je hotovo. Ty lívance jsou skvělé. Už nedám ani sousto. Kdyby nebylo tlapkové patroly, myslím, že bychom s Alexem byli doteď v lese. Jo, díky, Rydre. Kdykoliv máte lepkavý problém, stačí štěknout o pomoc. Pst, Everest, co to bylo? To nic, Alexi, to jen houká sova. Co je tohle? Jak to, že jste vzhůru? Strašidelný zvuk. Myslím, že to jde od tuňky. Nemůže to být fantom žabí tuňky? Musíme se tam podívat. To bude ten fantom z dědova příběhu. Alexi, žádní fantomové nejsou. To je fantom žabí tuňky. Zavoláme tlapkovou patrolu. Tlapková patrola. Ta fantoma najde. Jen klid. Jdeme na to. Everest, prohledej les. My vyrazíme k tůni. Jasná věc, Rydre. Našli jste fantoma? Jo. Uf, světlo. Ten zvuk nedělá fantom ani starosta, ale tyhle velké žáby. Skokani volští, ale tenhle druh žab tu nežije. Tak kde se tu vzali? Ah,
Starosta Hamdinger? Co děláte s těmi skokany, starosto? No, byl jsem se zase projít a pak... fajn. Jejich skřehotání mě budilo ze spaní. Tak jsem je přestěhoval sem. Proto jsem ten zvuk nepoznala. Jejich domovem je Foggy Bottom. A tam je zase pěkně vrátíme. Odvezu je do Foggy Bottom. Můžeme jet spolu, starosto. O, tohle bude dlouhá a hlučná cesta. Kapitáne Turbote. Podívej, co mi tu chrní na palubě. Medvídě? Počkat, mám další hovor. Ahoj. Rajdre, neuvěříš, kdo mi chrápe v kočičím salonu. Ty jo, další medvěd? Počkej, Katie, mám další hovor. Alexi? Rajdre, hádej, co jsme našli. Medvěda? Jo. Po městě spí celá medvědí rodinka. Co budeme dělat? Žádný strach, přátelé, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Pojď na to, Rable. Je čas na malou medvědí přepravu. Pohodlný vozík se chystá. Jo, skvělá práce. Jednoho už máme, tak ještě dva. Rocky, máš ve svém autě nějaká kolečka? Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Dobře, tlapky. Pěkně potichonku. Bezva Everest, na tři. Raz, dva, tři. Zvládli to. Třikrát tiché hurá pro odvážné tlapky. Hip hop hurá! Hip hop hurá! Hip hop hurá! Rychle, tlapky. A teď následujte Everest. Vypadají tak spokojeně. Díky, že jste medvědy vrátili domů, tlapky. Nemáte zač. Kdykoliv máte spící problém, stačí špitnout o pomoc. Díky, že jste přiběhli. Starostka z dvojčaty se nevrátila ze sněhové vycházky. Sky, vyletíš s vrtulníkem a mrkneš se po nich. Everest, ty si vezmeš rolbu a prohledáš horu, protože se tam vyznáš. Sníh nebo led, ženu se vpřed. Výborný postřeh, Čikoleto. Pošleme signál o pomoc. Tři písknutí znamenají pomoc. Slyšíte? To je volání o pomoc. Možná to jsou Goodwayovi. Sky, vidíš ze zhora něco? Našla jsem je. Rajdre, jsou přímo pode mnou. To jsou odvážné tlapky. Tady. Záchrana je tady, moje milé děti. Jsme zachráněni, Čikoleto. My tě to chytíme. To ne. Rajdre, Goodwayovi jedou po zamrzlém potoku a řítí se k vodopádu. Jedeme tam. Nesmíme je nechat zřítit se z vodopádu. Everest, zachyť kotvu o ten strom a pak zajeď na snowboardu k druhému stromu. Jasně, Rajdre. Haf! Snowboard! Haf! Kotva! Chyťte se za ruce! No teda, to bylo... Super! No, aspoň jste si to užili, že? Tak, teď bychom se asi měli postavit. Mocné tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli, mocné tlapky. Kočky starosty Hamdingra získaly supermoc. A dělají problémy po celém Adventure Bay. Bude to chtít mocné tlapky a váš abyste je zastavili. Mocný Chasey, potřebuju tvou super rychlost a tvé rychlé auto, abys tu kočku chytil a s pomocí sítě vrátil panu Porterovi tuňáky. Mocná Sky, využiješ mocný vír a vrátíš kapitánovi ryby.
a mocný rable. Pomocí super síly a mocného vozu odtlačíš loď zpátky na vodu. Mocné tlapky už se ženou. Kočko, zahoď ty tuňáky. Jsi rychlá jako já, ale naštěstí nemáš tohle. S touhle plážovou lodí jenom tak nehneme. Vydržte, kapitáne Turbote, vrátím vás zpátky na vodu. To bylo moc než duchnutí, mocný rable. Vidíš ryby kapitána Turbota? Ještě ne, Raidre, ale našla jsem krávy farmáře Ala. Jsou na křižovatce. Rable, rychle tam zajeď a zastav to superkotě. Jdu na to. Polož ty kravičky zpátky na zem. Potom tedy položím na zem já mocné tlapky. Raidre, už vidím ryby kapitána Turbota a jdu na to. Mám je. Skvěle, vrať ryby zpátky na loď a my vrátíme kravičky a tuňáky. Výborně, mocné tlapky. Jde vám to fakt skvěle. Děláte z prázdné louky moc pěkné místo. Třeba malý park. Super, tenhle ptáček už si tu našel domov. Paní Margery, co je? Ahoj, mám celý pozemek sebou, díru, Raidre. Nedá se nikam jít, aniž bys do nich spadl, což je přesně, co se nám s Maynardem stalo. Už jedeme, paní Margery. Ahoj, jak ráda vás vidím. Kde je Maynard? Tam u toho stromu. A je, strom se na Maynarda zřítí. Rocky, hned ho vytáhni. Maynarde, tlapku! Chyťte se mého prkna. To se mi líbí. Sky, spust se dolů pro Rabla. Provedu, Raidre. Jak si stojíš, Rable? Nemám problém, ale domem už si tak jistý nejsem. Jediné, co ho drží, je malý kousek hlíny. Ale Raidre, takhle to přece nejde. Jak mám žít v šikmém domě? Posuneme ho. Kam? Na perfektní místo. Na starou louku, co jsme uklidili. O, to zní skvěle. Zvedni ho, robopse. Robopse, můžeme letět. Opatrně, opatrně, v klidu. Teď ho můžeš spustit. Zvládli jste to? Zvládli? Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Díky, že jste přiběhli. Někdo sebral Yumi všechny sklenice s medem i její včelín. Celý včelín? Co? Neuvěřitelné. A ten zloděj taky rozbil plot. Yumina zvířata se rozběhla do polí. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Vezmeš si speciální brýle a dron a najdeš med i včelín. A Rockyho. Ty opravíš plot a my zatím naženeme zvířata zpátky. Odvážné tlapky už se ženou. Rocky, jdi na to a já se postarám o zvířata. Dobře, že tady mám plaňky. Megafon. Chro, chro, kvík. Čunici, čunici. Ty taky, pojď sem, kravičko. Dobrá práce. A teď najdeme med i včelín. Ty včely obsadily mou skrýž. Včelkám se líbí květina na starostově klobouku. Sbírají nektar a z nektaru pak dělají med. Vím, komu zavolám. Ahoj, Raidre, co je? Sky, potřebuju, abys vylákala včelky ze skrýše. Jasně, do oblak a ještě dál. Včelky, mám pro vás kytičku plnou nektaru. A teď je odveď zpátky k Yumi. Rozumím. Uf.
stěhují, aby mohli vyrábět med. Mňám. Díky, že jste ten med našli, i můj včelín, i mé včelky. Kdykoliv máte problém, stačí o pomoc. Teď ustupte, koťátka, je čas otestovat auto kalhoty. Haha, fungují. Ovocné smuty, prosím. Ne, ne, to je moje, nech toho. Oho, oho. Co se to děje? Ha? Co je to na poli za povyk? Pomoc, moje kalhoty se vymkly kontrole. Starosta Humdinger? Kalhoty? Zdá se, že je v pěkném maléru. Raději zavolám tlapky. Bláznivé kalhoty, nechtějí zastavit. Sky, sleduj starostu. Jo, nespustím ho z očí. Už ty kovové kalhoty vidím. Kovové? Dostal jsem nápad. Rable, potřebuju, abys ho svým elektromagnetem zastavil. Žádný problém. Pomoc! Ne! Raidre, starosta Humdinger běží přímo k útesu. Pomoc! Ne! Otevřete oči, starosto, mám vás. Eh? O, dostaňte mě z toho krámu. Eh? A je. Oh. Jste v pořádku, starosto? Ano, díky, že jste mi pomohli zbavit se těch hrozných gaťat. Kdykoliv vám utečou kalhoty, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Ve výstroji na skydiving. Tohle jsou letecké obleky. Kapitán Turbot a Francoise uvízli v jeskyni někde na ostrově Rumbletop. A navíc s Tigrem. Na tuhle misi potřebuju Sky. Na záchranu použiješ svou helikoptéru. A jako expertní letec budeš navigovat tým. Poletím do oblak a ještě dál. Tady je otvor. Rumbletop je docela určitě sopka. Připravit? Pozor! A teď vyskočte! To je máma a její malé. Tak jo, no, Brcek nám skočil do batohu a máma nás sledovala a... Dost vysvětlování! Pomoc! Neboj, mámo, tygřice, tvé malé bude v pořádku. Ahoj, Prcku, chceš se svést? Ó, nejlepší kopilot na světě. Tak a je to, jsi v bezpečí. Tvá máma tu brzy bude. Měli by být hned za námi. Sky, máme tu problém. Žádná velká sopka neodolá naší tlapce. Sky! Ahoj! Nechcete někdo svést? Naskočte! To bylo přímo neuvěřitelné, Sky. Správná tlapka dělá to, co dělat musí. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Díky, že jste přiběhli. Klokanice Vingnatových hopsy skáče po celém městě. A vyhodila Alexe až na vršek čertova kola. Tomu teda říkám skok. A teď se hopsy ztratila. Marshle, vezmeš svůj žebřík a pomůžeš Alexovi dolů. A Chasey, použiješ detektivní schopnosti a najdeš ztracenou klokanici. Odvážné tlapky už se ženou. Marshle, víš, co máš dělat? Chasey, běž hledat ztracenou klokanici. Rychle, Marshle, moje kalhoty trochu... Už jedu! Jsi v pořádku? Jo, díky, Marshle. Tamhle je! Megafon.
Hopsi, pojď sem. Je čas jít domů. Podívejte se. Myslím, že něco hledá. Čikoleta? Jestli je Čikoleta tady, znamená to, že Joey je se starostkou Goodwayovou ustrže. Paní starostko! Máme tady naléhavou situaci! Sky, Rocky, potřebuju vás ustrže. Jasně! Rozumíme! Pro pána! Sky, chyť je svým hákem! Mám vás! Cíč! To ne! Úžasné! Výborně, tlapky! Až nafoukneme všechny balónky, budeme připravení na... na hostinu. Oh, kdo nám vyházel jídlo? Podívej se, teto! Létající krocan! Co? Je čas zavolat tlapkám! Paní starostko? Rajdre, Čikoleta je moc smutná a skákací krocan nám uletěl. Uletěl? Už ho vidím a vidím ještě něco. Kotě starosty Hamdingra. Jdeme na to! Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Rajdre, blížím se ke krocanovi. Skvěle, jsme za tebou, Sky. Rajdre, vidím spodní část létajícího krocana. Popadnu ho hákem a stáhnu ho na zem. Fajn, ale nejdřív zachráníme kotě a až pak krocana. Chasey, vypust síť. Ruf, ruf. Síť. Rajdre, dívej. Ještě hák nevystřeluj, jsou tam další koťata. A teď chytit toho krocana. Hák! Mám ho! Výborně, Sky. Tak jo, letíme. Ať nejsme pozdě na večeři. Rajdre, chci ti poděkovat, že jste mi zachránili koťata. Nemáte zač. Kdykoliv vám uletí obří krocán, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Starosta Hamdinger sebral Katie pojízdnou myčku. To ne! Musíme ji dostat zpátky, takže na tuhle misi potřebuju... Chase. Chase jde přímo do akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Vydržte moje ušmudlané číči! Ohoho, co je zase? Tamhle je Katina pojízdná myčka. Musím ta otravná psiska zpomalit. Koťátka! Ajaj, starostova koťátka letí pryč. A bude to ještě horší. Podívej na tu myčku. Všechny bubliny se hromadí pod ní. Rocky, zachraň koťátka. Tak jo, jdeme na to. A musím najít ten správný knoflík. Chyť ho, Chasey. Ruf. Cíť. Starosto Hamdingre, jste v pořádku? Jsem celý od bláta a moje koťátka uletěla v bublinách. No, moje koťátka! Jsem v pořádku. Vidíte? Myslím, že můžu zase začít. Páni, zdá se, že všichni ve městě chtějí koupel. Rajdre, díky, že jsi mi vrátil mou myčku. Není zač, Katie. Kdykoliv budeš mít bublinové trable, stačí štěknout o pomoc.
Rajdre, hele, dívej! Ty velké stopy vypadají jako od slonů. Slyším je. Utíkali tudy. Rámus je tu tedy pořádný. Ten malý sloneček. No, to je Snort. Ale jak může tak malé sluně dělat takový velký randál? Já myslím, že vím proč. Má v něčem zachycenou nožku. Ne, Randy! Běž odsud pryč! Vrať se, Snorte! Chceme ti jenom pomoct! Ale ne! Rajdre, Snort zamířil k řece! A je, tam je prudká voda. Trakre, můžeš skočit na vor a s pomocí kabelů ho zastavit? Samozřejmě, ovšem. Pomoc už se blíží. Mám tě, Randy. Tak a teď dostaneme Snorta na břeh. Výborně, Trakre. Jenom klid, Snorte. Už jsi v bezpečí. Sundáme ti tu pneumatiku z nohy. Jen klid. Teď! Ještě jednou díky za chlubá. Naschle. Asi mám chleba v hlavě, protože cítím jeho čerstvou vůni. Co se to děje? Pozor, letí přímo na nás. Sky, stádo kraviček nám létá s farmářským domem. Přileď s vrtulníkem a rychle. Do oblak a ještě dál. Rajdre, už ten dům vidím. Sky, můžeš zařídit, aby krávy i s domem přistály? A máme tu další konzumenty, Rajdre. Kša, kša! Betty, no, ztrácíte výšku! Musíme se připravit na nouzové přistání. Chasey, dostaň všechny z ulice. Rocky, připrav přistávací dráhu. Provedu, Rajdre! Skvělá práce, tlapky. Tak Sky, a teď s nimi pěkně měkce dosedni. To ne! Skvělá práce! No, Rajdre, musím vám ze srdce poděkovat za tu nejodvážnější záchranu, co jsem kdy v životě viděl. To nestojí za řeč, farmáře, ale kdykoliv vám obří bochník odnese váš vysněný dům, stačí štěknout o pomoc. To se mi zdálo. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Čelám se rozbil úl a včelí královna zahnala slony od vodní nádrže. Takže na tuhle misi budu potřebovat Sky. Podívej se po slonech pro případ, že by měli nějaký problém. Do oblak a ještě dál. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Rajdre volá Sky. Vidíš něco? Ano, vidím je. Ne, miláčkové, tam nechoďte. Rajdre, sloni vběhli přímo do chrámu. Tlapky, tak honem všichni do chrámu. Chase a Trekre, vyrazte do chrámu a vyvejte slony ven. Jdu na to, Rajdre. Tunel je zablokovaný. Už jedeme, Trekre. Rable, Marshle, připravte se na start. Pomůžeme těm slonům dostat se ven. Trekre, zahákneme lano za tu kamennou desku a hákem na tlapkátoru.
Jasná věc, Ryder. Ha! Lana! Tak, a teď naložíme naše velké přátele na desku. Marshle, zaplav podlahu do tunelu vodou. Robopse, zařeď na tlapkátoru zpátečku a rozjeď se. To bylo ofous. Díky za pomoc, tlapková patrolo. Žádný problém. Kdykoliv je potřeba přesunout zvíře, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Zdá se, že Helze Humdingerové zmizela dodávka. Takže na tuhle misi budu potřebovat špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A Sky. Ha, do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Rydere, už to auto mám a neuvěříš, co dalšího vidím. Obří gumítkovou sochu, co vypadá jako starosta Humdinger. Jedeme tam. Starosto Humdingere, pojďte dolů. Nevěřím svým očím. Hami gumítku. Sky, potřebuji, abys sundala starostu Humdingere z té sochy. Postroj. Skvělá práce. A teď ho snes. Socha se určitě srazí s těmi sloupy. Musíme z ní starostu Humdingera sundat. Vzal jsem z centrály tohle. Třeba by se to hodilo. Zumův nafukovací člun. Honem. Tak jo, Marshle. Budeme potřebovat tvou skvělou mušku a taky malou pomoc od kamarádů Racku. Rydere, moc ti děkuji, že jste mi zachránili gumítka, kterého mám ze všech nejraději. Není zač, paní Humdingerová. Kdykoliv vám uteče obří hami gumídek, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Winnie Winningtová vyrazila do bažiny, aby našla žábu. A teď se její auto, přívěs i koník potápí hluboko do bahna. Takže na tuhle misi budu potřebovat Rabla. Rabl už se žene. A Chase. Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Zvládli jsme to. Oho, bezva. Skvělá týmová práce. A teď připojte přívěs, ať může paní Winningtonová vyrazit na soutěž. Jen klid, Felicio. Podrž to. Odvedu svého koníka do té hrozné pachnoucí bažiny. Felicio? Nežádala jsem o žádnou bahenní lázeň. Zumo, ty na mě počkej u bažiny. Jasná věc, Rydere, jde se do vody. Ten chudák koník už dlouho nevydrží. Ne, musíme ho nějak zastavit. Použijeme ty klády. Podívej, Felicio, udělali jsme ti vor. Ta skvělá záchrana, Zumo. Díky, kámo. Felicio, jsi celá. Moc vám všem děkuju. Jsi hrdinové? Ne, ne. Chlupatí zachránci, totiž... Tlapková patrola. Přesně tohle jsem chtěla říct. Není zač. Kdykoliv vám uteče koník, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Chasey, to jsi ty? Jo. S Čikoletou jsme usnuli a když jsme se vzbudili, nějak jsme si vyměnili těla. Teda, to je divné. Díky, že jste tu, tlapky a slepičko. Silný vítr zvedl loď vysoko do vzduchu až na vrcholek Jakeovy hory. Rocky,
Ty se strojíš přívěs, kterým odvezeme loď do zátoky. A Chasey, vezmeš naviják a přemístíš loď na přívěs. Odvážné tlapky už se ženou! Kde jsou Chase a Chicoleta? Týmová práce chce čas, ale zvládneme to. Já vím, že jo, Chico, teda Chasey. Tak jo, Rocky, jdi na ten přívěs. Přívěs je hotový. Připojíme přívěs k tvému autu a odvezeme loď zpátky. Jestli se ten přívěs rozbije, loď bude na třísky. Tlapky, přívěs se utrhl a loď se řítí dolů směrem k vám. Rychle, musíme ho zastavit. Jo, jsme před přívěsem. Až řeknu teď, tak začni zpomalovat. Pok, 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 teď. Kvo. Vydrž, vydrž. A pok, pok. Bezva. Jo. Je všechno v pořádku? Oj, oj, oj. Co vy taky? S Volim jsme vám chtěli říct, že je fantastické, že naše loď zase pluje. Ha, díky, Patrolo. Zase mám tlapky. To byl tedy sen. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.